dráhy do stanice Jesení s odjezdem 15 hodin 31 minut. Attention please, this is a train delay announcement. The Eurocity train number 117 line X1 operated by Česká dráhy to Olomouc, hlavní nádraží, Ostrava, Cínov, Ostrava, hlavní nádraží, Bohumín, Varšava. Číslo 3 na kolej číslo 1. The train RJ number 1009 operated by RegioJet to Olomouc, hlavní nádraží, Ostrava, Svinov, Ostrava, hlavní nádraží and Havířov departing at 4:33 p.m. will arrive at platform number 3 on rail number 1.